Ahoj Češi, víte, že tady máte víc korupce, než u nás v Botswaně. To je v Africe. Když jsme to dokázali my v tom vedru, tak vy to taky dokážete. Vypadá to, že chapadla korupce sahají skoro všude a nedají se vůbec rozplést. Ve skutečnosti za tím vším stojí docela jednoduchý princip. Někteří podnikatelé, takzvaní kmotři, sponzorují některé politiky nebo politické strany. Tihle politici potom úkolují úředníky nebo manažery státních firem, aby dali zakázky kmotrům. A tak se uzavírá začarovaný kruh služeb, protislužeb a úplatků. No, co s tím můžeme dělat? Třeba ignorovat politiky tak dlouho, až sami zmizí. Namalovat jim tykadla. Nebo si stoupnout na Václavák a pořádně zakřičet. To ne. V demokracii máme lepší nástroje. Pravidla hry určují zákony a v naší zemi prostě chybí zákony, které by korupční chapadla přestřihly. Chytrý běloši. Třeba ty, které omezí černé financování stran, tlaky na úředníky a zavedou povinné zveřejňování smluv státu na internetu. Je to celkem 9 zákonů, které zahájí rekonstrukci státu. A co je důležitý, dají se prosadit ještě do voleb. Pozor, to se ale neudělá samo. A tak jsme se pustili do práce. Dali jsme dohromady protikorupční organizace, biznis a hlavně poslance a senátory, kterým situace vadí. Ti se podpisem zavazují, že budou pro potřebné zákony hlasovat ještě před volbami. Už jsme jich oslovili 60 a 30 nám už slíbilo podporu. Jenže jich ještě zbývá 140. Takže zajděte za svým poslancem, ať se zapojí do rekonstrukce státu. Bez práce ne koláše. Za stolik práce to není. Na rekonstrukce státu CZ si vyberete některého ze zbývajících politiků, přečtete si návod a domluvíte si s ním schůzku. No a když nic neuděláme, budeme zase tam, kde jsme byli. V prdeli. Máte to? Kapete to? Sdílejte. A nebo můžete emigrovat k nám do Botswany.